dobrý den, jmenuji se Klára Isová a v tomto seriálu hraju doktorku Evu Polákovou. A kdybych si měla vybrat tři vlastnosti, které mi byly sympatické na téhle postavě, tak bych si vybrala určitě její odhodlanost. Taky to, že říká věci na rovinu, někdy až s velkou drzostí. Pak ta třetí věc, mě hrozně bavilo to, že se mohla řídit rychle.